Byli tady, ale to... Tady byl nebo to tady za školou. No. Byli za školou. Ještě ne. Kecáš, ty vole, jsem tady odehrál všechno, ty plafony. Řekni, nekecej mi. Kdy? Zhruba 30. Mě si hlado. Ty vole, to božíš kasovou, nikam měl ještě hloučit, ty vole. Na škoda, tohle mělo projít. Hezký kuci, a vystřel. Dobře. Olí, on ten chleba. Oni ho pečou teprve. Ten chleba. Hraj nahoru, hraj nahoru! Že jsi to udělal, vole. Ty vole. Hodně mu! Hezké! Máme zážitek, hele. Bernet. Chodím vždycky pozdě, do hospody pozdě, na fotbal pozdě, možná i do práce chodí pozdě. Šroubec, o šroubku ani nemluv. On neví, jestli doprava, doleva. Došel místo do toho Michala. Štíru. Co? Ta si má něco s Lejkou, už ho předtím při... To nevidíš! Běž!
Tam byli, vole, jako, já chápu, že vyleze ven, ale nechápu, že vyleze někdo ven, když tam jdou tři hráči, vole, úplně zbytečně, vole. Pojď!
Byl tam, to bylo vidět. Hezky. Škoda. No. Vole, okrok. To je škoda. Má by velká tamhle, vole. No. Bude akorát to, Oni říkali, že prej nemají naftu. Hej.